Takže zdar, já tě vítám do Fanlogu. Dneska lisujeme slámu, konkrétně kulatý balíky lisujeme. Máme traktor KCL Puma 185 CVX. Zase máme agregovaný lis na kulaté balíky od značky Fendt, konkrétně model Rotana 160V. Je to lis s variabilní komorou, takže si dokážete nastavit, jakou velikost chcete balíku. My konkrétně děláme 150. Síťovina taky od Fendu. Jak vidíte, na lisu jsou krásně velký kola, takže se nemusíte bát, že by při nějakým mokřejší půdě by se vám zarejvali do země. Jakož třeba u našeho lisu by třeba o něco menší kolečka. A jak vidíte, všechno už je to oplastované. Krásně se to bude foukat, jo. Tohle se bude foukat krásně, všechno krásně přístupný. Takže jdeme do kabiny a jdeme na to, jdeme pracovat. Tak, já si to akorát vyfouknu rychle. Já si to vyfouknu. Samozřejmě jsem musel... Tak, nám nic neuletí. I když ten stroj nemáme přidělený, to neznamená, že musí ten stroj být jako prase. Tak, já si odložím telefon ještě. Ne. Tak. Jak tady máme, zapneme si výborový řídel a ten lis už tady běží. Já tady mám nastavený na jednice, nastavený otáčky na, aby výborový řídel točil 540, což ten lis chce, že se zapnu. A tady pedál. A už můžem jet. A hotovo. Jezdím teď těch 11,5. Jo. Mám to přes ISOBAS, takže všechno to je přes monitor ovládání, jinak ovládání, otvírání komory, zavírání komory, zvedání sběrače nahoru dolů, tak mám tady. Jinak děláme teda, jak jsem říkal, děláme 150 balíky. Tak, takhle mi to dojde do konce, šup. Začne mi to automaticky vázat. Já si to samozřejmě můžu i nastavit a na to, abych to dělal, jakože dokud to neřekne, dokud tomu nedám pokyn já, tak to nezačne vázat, dokud nedám pokyn já, ale já to mám tady na automatiku, protože to není potřeba. Tak, tady mám joystick a když chci otevřít komoru, tak si zváču tenhle černý čudlík, otevřu komoru a otevírá se mi komora. Balík venku, já mám trošku ze šikma, protože jsme na to na trošku na kopečku, tak dáme do plovoučky zase, komora se zavře a automaticky se komora dotlakuje. Nej, to zahlásí. Tak, komora je dotlakovaná a my můžeme jet. Můžeme dát splovoučky zpátky a můžeme jet. Samozřejmě tady mám indikátor zaplnění, jo, vidíte, kolik tady zaplní průměr balíku. Při 120, což znamená 80%, mi to zapípá. Jakože už bude za chvilku plno, to uvidíte. Tak, ty to udělalo. A plní se dál, já už třeba při těch 130 zpomaluju. Protože když to pak přejedete, tak ten balík je větší a my pak máme problém, aby se to vešlo do těch našich vozů, které jsou dělané na 150. Takže se to snažím dodržovat, aby to bylo tak nějak velký. Co mě, teď jsem třeba tady rychle dávat tímhle, ale Wi-Fi bych nemusel, můžu si samozřejmě na tomhle joysticku, na téhle multifunkční joysticku nebo loketce, opěrce, to je jedno, to je na tomto. Tak, já si tady můžu, ještě tady mám tři, mohl bych tady ještě určit nějaký další, ale to jsem se víc nezajímal. Můžu si přepínat buď chci ovládat sběrač, pak popřímě, kdyby se to ucpali, tak si tady můžete ještě odehnout dno od nožu, což je taky skvělá věc, takže to si tady jenom přepnete na monitoru. A nemusíte mít tím pádem žádný nový okruh, což je skvělá věc. Začne se ho samovázat, šup, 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 střihne to, už střihne. Střih. A mě ukazuje, že už můžu otevřít, že otevřu komoru. Ne komoru, kterou si myslíte, ale tohle je prostě komora z lisu, jo. Ne, že tam bude nějaký černý humor. Teď se mi značí, že komora se zavírá, zavírá, zavírá. Komora zavřená a můžeme jet.
Tak dále tady ještě ten list je vybaven, že tam můžete mít nože, což využijete samozřejmě při čemkoliv sláma, pokud chcete seno, senáš. My máme vydaný, my slámu chceme prostě co nejdelší, takže my máme vydanou, ale lze. Máte tam i nastavení, že si můžete určit, kolik nožů chcete, jak hustě daný nože chcete. To se ještě nastavíte v monitoru. Dále můžete si samozřejmě nastavit přítlak jádra, přítlak samozřejmě celého stačím balíku, my to máme asi na pětku, jde to ještě víc. Uvidíme, třeba to pak ještě dáme víc. Co jsem zapomněl zmínit, je, že lisujeme pšeničnou slámu. Že teď je to první pole, co jsme posekli, tak jsme to právě hned chtěli slisovat, odvést, protože tady se bude následně hnojit a budeme tady osevat řepku. Takže proto, aby to bylo co nejdřív, protože pak těch prací bude hrozně moc najednou a tak, jak to máme trošku pozvolnější. A tak. Tak. Tady je stále takový obrodu, samozřejmě. Jo. Co jsem zapomněl zmínit je, nakolik motáme, kolikrát se ovývá ten balík, tak to mám na, bylo to na 2,5, ale myslím si, že to je, no ne málo, ale stalo se nám, že mám několikrát praskly balíky, už ať při manipulaci, nebo jsem přišel za balíkovač a nejenom to udělal puf. Jo, tak jsem to dal na těch 2,8. Bavil jsem se s Lukas Agro, tě zdravím kamaráde. Tak ty dělají na 3, jak senáš, tak seno i slámu. Tak to všechno honí na 3 otočení síťoviny. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, uvidíme, jak oni tomu nakládat. A tak, takže tady si to můžu samozřejmě, ještě tady vidíte, se může nastavit buď automatika, tady to je Ačko, a nahoře, když to podržím, tak se mi začne ovíjet samost, omotávat, jo, síťovina. Mohli bychom si to možná ukázat, tak vydržte, já tady ještě jeden balík uděláme. Au. To je něco, co mě udělalo, ale typické převodovky, že když to dáte a máte hodně otáčet, tak ono to hned vás takhle instantně, vole, vezme zpátky, jo. Tak překliknu. Dáme dolů, do plynulý, teda do plovoucí, pardon. Hlásí a můžeme jet. Tak já si teď to autenticky vypnu, bych vám to ukázal. To manuální, ať si to ukážem. Jinak tenhle list má obrovskou průchodnost, jo? Oproti třeba tomu variantu, co jsme měli ten starý, tak se to nedá vůbec cenovat. To bych tady takhle vůbec jít nemohl, v takovém řádku. No, to ožere tohle ohromně, to je fakt jako pecka. A jinak děkujeme firmě Agromex, která nám to, no, prodejci Agromex, která nám tento list zapůjčila. A můžeme si s tím zalisovat, vyzkoušet si to. Jo, teď se to třeba přetáh. Momos. A nic se neděje, mám vypnuté automatické vázání. Nebo ovění, nic se neděje. Já zmáčku tady toto, podržím. To zahlásí. A už to oví, jo. Asi je to na každým, tady to vám vlastně vidíte, kolik to je ovíjený, šup. A můžu vyhodit. Jo, je super tady to, že tato máte v tom monitoru, máte jeden monitor. A nemusíte hodit nikdy další monitor na držáky a zbytečně tady to. Reklamní vstupka, pokud mě chcete podpořit nebo si koupit nějaký stylový merch, tak nabíjej na farmfan.cz. A tam si můžeš v kategorii Instagram, YouTube koupit nějaký moje tričko, mikinu nebo plecháč. Jo, teď jsem zase tu automatiku zapnul, takže už to asi jede. A už to asi jede bomby. Jo, zpomalím si už. Vypnu tak. No, tak takhle jsem úplně nechtěl. Tak. A můžu vyplivnout. Šup, popojedeme, zavřeme komoru a takhle dál, jo,
To je u těch kulatých balíků takový to, že musíte prostě zastavovat, no, to je jediný takový, co je u nich, ne, negativní, ale prostě musíte zastavovat, no. A ono se ne, jestli se neblíží nějaký déšť, takže já to musím co nejrychleji slisovat. Doufám, že se mi to podaří co nejrychleji slisovat. Ať už se s tím nemusíme, ať už se opak nemusí obracet, ono pak už vlastně máte zbytečné ztráty. A samozřejmě ta sláma ztrácí na kvalitě, když se to furt obrací. Nemůžeme balit. Jak na to souvra, tady to moc není. To bylo víc zeleného teda, očividně. Jo, hezky to ukazuje, kolik máte, to se mi hrozně líbí, že víš, kolik tam jakože máš omotání, jo. Já jsem třeba včera jezdil u Michala Horáka a on má vlastně překladací vůz a na tom má váhy, že krásně člověk vidí, kolik tam má a i skrz ty kamiony, že člověk vidí, kolik naložil, kolik potřebuje doložit, což je úplně skvělý, jo, je to úplně pecka a je to hrozný pomocník. Hlavně si člověk může uložit veškeré informace, kolik toho sklidil z toho jednotlivého pole. Hned si dokáže vypočítat výnos, aniž by jezdil na středisko. Prostě ten agronom může být na polu, jen si to vyčte z tabletu, jenom se to propojí vlastně s tabletem, který může mít agronom nebo někdo u sebe. A automaticky člověk vidí výnos a už jede prostě bomby. Jo? Což je pecka. Jak já jsem říkal, že se už u nás pomalu rozbíhají, my jsme posekli tohle první pole pšenice. Je letos drobnější, bavil jsem se i s agronomou o rostlinicích, taky ta pšenice u nich je drobnější. Samozřejmě na to může nějaké částečně způsobené sucho. Řepka prý taky není úplně, že by z toho byli úplně na čistou výnosu, ale prostě tak to je a uvidíme, jak to je u nás. Ani jsem se popravdě neptal, kolik to jí sypalo. Což by bylo mohlo být zajímavý argument. Samozřejmě, pokud by někoho zajímalo, nemáme bioplinku, nedáváme slámu do spalovny, veškerou slámu, co sklidíme, respektive co svozíme, co zbalíkujeme, tak všechno se dává pod krávy nebo pod bejky. Máme samozřejmě i dojnice, takže pod dojnice dáváme slámu. I řepkovou slámu zpracováváme, kterou následně steleme pod jalovice. Pod dojiny krávy ne, protože by to mohlo píchat do vemen. Ale zase ta řepka, jak má ty šošůvky, tak má skvělý sací účinek. A je v sou fakt výborný hnůj. My když to pak vyvážíme, my to máme na hluboký podestilkách. A když to pak vyvážíme, tak je to fakt krásný hnůj a je to pak radost, jako je to super hnůj, jo. Vím, že hodně lidí to buď vozí do spalovny nebo do tretí, ale my to děláme i z důvodu toho, že by asi ty slámy i nebylo tolik, takže bereme i tu slámu a samozřejmě pak to do pole vracíme ve formě hnoje, což je myslím, že super, což u nás na Vysočině bez toho to nejde, aby se tam vracela ta organika. Bez toho to prostě nepůjde, to zemědělství tady. Jakož tady škrábnete 20 cm do země kor u nás a už máte skálu. Kolikrát na některých polích i ta skála čouhá. Takže máme karáta, kyp hloubku i kyp příš, takže i sem už dolíhá to, že omezování orby, takže to snažíme se to nahrazovat hloukou i kypřením. No určitě svahák nebo takhle. Nějak si hrát s těma novými technologiemi a trošku to tady promíchat. A uvidí se, no. Ej, to je hrbaté, kurva! Já tady chci v klidu sedět. Pak, vole, si přijdu jak míchaný vajíčka. Tak, poličku zpomalíme. Ono tak vychází hezky. Šup, tak. Já vím,
často ukáže, že balík není vylezený z komory, ale tam může být třeba na čilu nějaká sláma, nebo takhle, většinou to dělá také z kopce, co jsem pochytil, tak to většinou dělá z kopce, kde se ten balík se třeba opře o ty a ukáže to, že ten balík, jakože to, že ten balík není z komory venku, ale on z té komory venku je občas čilo, to, ale to není vada stroje, to není vůbec vada stroje. Jako ten list je super, je asi blbý porovnávat list, který je 15 let starý, s listem, který je rok starý, jo? Ale i tak ten prostě ta efektivita té práce tady je úplně jiná. Teď jsem ji třeba z nepochopitelného důvodu, ale myslím, že to je prostě z nepochopitelného důvodu vypl automatický ovění, ale prostě to uděláte jednoduše, zapnete ovění, ukáže se a už se začne ovíjet, vidíte, kolik má to otáče, všechno tady vidíte, takže se to hezky ovine, stříhne to nůž a můžete vyklopit. Tak, upojedete, zavřete komoru. Jo, to lisování prostě těch kulatých balíků, to je chvilku jedete, chvilku stojíte. A oproti těm hranatým tam furt valíte, že jo, tam jedete furt to padá, samozřejmě musíte vystupovat, nemusíte takhle zastavat nic. Takže takhle. To je trošku na svou, ale no, jako, jsem překvapený, kolik tady balíků, čekal jsem, že tady bude balíků míň, která. Čekal jsem, že tady bude míň balíků. Takže jsem překvapený, kolik tady je slámy. Je to už trošku zašpiněný, protože... Zase jsem si zapomněl zapnout automatické ovění, takže si to zase ukážeme. Zase trošku na bok. Dáme šup. Automatické začne ovíjet. Jede. Už střihne. Střih. A můžeme zvedat. Tak. Zavřeme komoru. Zapneme si automaticky ovění, ať už se nám to příště automaticky začne ovíjet, respektive jakože ovázat. A jedeme. Jo, tak to je trošku špinavý, protože v pátek už tady vlastně agronom začal lisovat, ale začalo pršet, takže bohužel už je to trošku špinavé, takže to se omlouvám, že prostě to nejčisté. Přes víkend jsme nechali slámu ležet, ono bylo docela hezky, svítilo a dneska máme dopoledne, je půl desátý a vidíte ta sláma, jako krásně se z toho práší, to krásně suchý, takže úplně ideální to zabalit, než to zmokne znova. Jo, už začne ovíjet. Na ráno spadlo pár kapek, tak jsem se bál, že to ani nedolisujem. Ale vypadá to nakonec, že se počasí nad náma smilovalo a že to děláme. Nebudete tomu věřit, ale já budu odvážet, vezmu si 70. Takže uvidíme. Uděláme vlog samozřejmě se Zetorem, protože lidi chtějí hodně Zetora. Tak uděláme Zetora. Což samozřejmě je potřeba. Takže co? Zetor nejlepší. Fulzovka samozřejmě, jo, kdo to nepochopil. Tak mě samozřejmě sledujte na sociálních sítích, na Instagramu, na TikToku, na Facebooku. Přidávám tam různý obsah, samozřejmě ne všude se přidává to stejné. Takže samozřejmě zapomeňte sledovat. Tak. Uvíjí se. Vyklopíme. Jo, i ten list je celkem, nevím jak to říct, ne vzdušný, ale víte, že všude ten prostor, i ty krytiny jsou úplně zadělaný, takže když fouká, nebo to tak to hezky vyfoukne se ven a i ten list se bude dobře foukat, jo. Všechno otevřete ty kryty, všechno hezky, takže všechno je, takže úplně to bude slast foukat, bude to dobrý. Jediné, co mě napadlo, tak jak tady máte to vázání, nebo respektive
respektive tu síťovinu, tak tady mohl nějaký nějaké průhledné okénko nebo něco. Protože se mi stalo, že se mi tam zasekla síťovina a furt mi to hlásilo, že to není zavázané. Tak jsem tři balíky třeba udělal takhle a jsem vylesl a byla ta namotaná síťovina. Takže třeba by tady bylo dobrý, kdyby tady bylo nějaký okýnko, který by mě jenom ukázal, jenom bys viděl, jak tam na to, jak to tam váže, nebo jak to jde do toho vázacího systému a do toho listu následně. Což by si myslím, že by bylo super, kdyby tam takhle bylo nějaký okýnko, nějaký plexisklo nebo něco. Ale ne, ještě ne, prokrápat, ne. Ještě vydrž, chvilku. Ať to doděláme aspoň. Budeme asi muset zrychlit rychlost. Tam by tam malé 11.6, a jdem. Trošku zvýšit fofry na těch Fordoch. No a víte, jak to žene krásnou slámu, jo. Bere. Jako jedna věc je ta, že my tam nemáme nože. Takže asi by se to chovalo, by se to asi jinak, kdyby tam byly nože. Ale my ty nože nemáme a nevyužíváme. Ona už ta sláma i tak je dost křehká, takže ono při tom sbírání a jak je tam ten, nevím jestli říct kasač, ale no, jak vám to vysvětlím, ono u starých sbíráků to bylo kasaček, kteří to brali a ten jak se tomu říká, takže do komentářů se napište, jak se to jmenuje, tak ono už i tak tu slámu jako to nadrtí, jo. Ne, kapky ne. Tak jo, já doufám, že sám by to pro tohle video asi bylo všechno. Já doufám, že sám video líbilo, pokud to dejte odběr, dejte, komentujte. Můžete mi podpořit na PayPalu, tady v komentáři pomocí díku. Samozřejmě koupení merče, sledování mých videí. Merč seženete na farfan.cz. A děkuji moc a u dalšího fanlogu a videa se mějte a zdar.